Teď se podívejte doleva. Pravda doleva, ATR 42, českých aerolinií, po návratu z Marčaly, nepoštující, možná se zpícími. Určitě ne, ale... Bylo by to pěkně v rámci zakoupení letenky se projíte v roudnici. Předvádí velitel kapitán Jiří Hruška, což je šéf pilot. Podívejte se na to přítel, tam jsou krásky, kdyby to vyšlo nějak takové kapky.
Hele, mává nám. Mávej, no. Maďarská, Valtari. To je Maďarská, no. To je malé, to je Maďarská.